Kdyby teďkon bylo pondělí, tak v tuhletu chvíli říkám, že si dávám pondělní kávu. Ale jelikož není pondělí, dávám si pouze kávu. Mám rád kávu. Je tu další díl Ask-a ty. Čau lidi, hnedka ze začátku vás musím strašně pochválit, protože k minulý epizodě Ask a ty, ačkoliv netrhala úplně rekordy ve sledovanosti, tak jste psali naprosto senzační otázky, ze kterých prostě byla radost vybírat, byla radost na ní vymýšlet odpovědi a opět se mi ukázalo, že mě sledují rozumný a inteligentní lidi. Takže komentáře jsou vaše, nezapomeňte mi tam napsat nějakou úžasnou otázku, úkol, svěřit se mi s nějakým problémem, se kterým potřebujete poradit. Myslím si, že to všichni znáte. A když už sjíždíte do těch komentářů, tak cestou můžete zanechat like. Já se cítím tak trapně, když tohle to říkám. No nic, jdem se vrhnout na otázky. Co by si dělal, kdyby ti BMW nabídlo zadarmo nejnovější BMW? Tak kdyby mi BMW zadarmo nabídlo nejnovější BMW, tak bych od BMW zadarmo dostal nejnovější BMW a tak bych měl nejnovější BMW. A teďkon tohleto video vypadá jako reklama na BMW. Jak jsi prožíval pubertu? Měl jsem hodně náročnou pubertu. Marti, hrozně moc ti děkuju za odpověď na mou otázku už po druhé. A chci se tě zeptat, jaký máš názor na Despacito? To ještě někdo dneska poslouchá? Ale hele, můj názor na tuhle tu písničku byl takovej, že kdykoliv jsem ji slyšel, tak jsem měl chuť... Hned ti odpovím. Jaký máš názor na výměnu manželek? No, když vztah nefunguje, tak hold někdy je potřeba vyměnit manželku. Nebo se zkusit změnit, ale vyměnit manželku je jednodušší. Co by se stalo, kdyby jsi našel holku? Jaký toaletní papír používáš nejradši? Proč ve videích často zmiňuješ slzu? Protože mám slzu rád. A ty, necítíš se trochu jako Miley Cyrus? Přece jen ona byla chvíli zlobivá holka a ty si ve svých začátcích taky působil jako drsnej kluk. Jo, máš pravdu. Dnes si zodpovíme jednu těžkou otázku, kolik šmoulů se mi vejde do pusy. Fakt jsem byl drsňák. Kdyby ti dali za ukončení kariéry 20 milionů, jak by ses zachoval? Tak moment, pojďme si to hezky spočítat. Aha. No, když nebudeme brát v potaz inflaci, tak v současné době přesně takovouhle hodnotu moje kariéra má. Takže asi bych to přijal. Na druhou stranu, musel bych se vzdát něčeho, co mě v životě naplňuje a co mě jako fakt baví. Jaký je smysl života? Dát mi odběr a hlavně kliknu na ten zvoneček vedle odběru, protože díky tomu byste měli dostávat upozornění o tom, že jsem vydal nový video. Co by si odpověděl malému dítěti, kdyby se tě zeptalo, co je to kondom? Hej, kámo, to je tahle ta věcička, do který když investuješ, tak do budoucna ušetříš strašně moc peněz. A hlavně taky nervů. Styděl ses někdy za svoji tvorbu? Já? Ne. Já se jmenuji Květoslav a budu vás provázet dnešním videem. Masterpiece. Bože, já miluju ten tvůj roztomilej ksicht. O, děkuju. Taky máš naprosto nádherný ksicht. Aha. Věříš na UFO? UFO jakože ujetý fanoušky Ortelu? Jo, tak na to věřím. Protože bohužel tohle je dokázaný, že není mýtus. Seš retard nebo prasomrt? No, možná, že jsem se s tím tvrzením, že mě sledují inteligentní lidi, unáhlil. Koho budeš volit? Hillary Clinton. No a na závěr máme tady hádanku. Tři muži se potápějí a jen dva z nich mají mokrý vlasy. Jak je to možné? No, asi jeden z nich je neonacista? A nebo nemá hlavu? No, ono to možná vyjde na stejno. No, jak jste asi pochopili, v tuhle tu chvíli Ask a ty bude končit. Určitě mi nezapomeňte napsat nějaký superový a nepřekonatelný otázky dolů do komentářů, na který v příštím díle můžu opět debilně odpovídat. Já se s váma loučím, mějte se, smějte se a už brzy u dalšího videa zase. Čau!